Já jsem rád, když ty vystavené věci se vztahují k tomu místu, kde výstava probíhá. A ta výstava je to hlavně o krajině, tady Liberecka. A tam samozřejmě nemůže scházet ještět taky. To je taková výrazná dominanta a ještě ke všemu tak tvarově zajímavá. A samozřejmě spojení toho ještědu s okolní krajinou a tady s Jizerskýma horama kolem. Je to vlastně malba na neklíženém papíře, takže ta tuš se do něj vpíjí. Obrazek z téhletý krajiny zobrazují více takových intimnějších zákoutí. Ty traviny, ta různá flora, ty suchý bodláky, kopřivy na těch mezích a různý druhy travin, které jsou tady velmi charakteristické a lemujou paseky nebo ty lesní zákoutí a lesní cesty. Tak jsem vyrážel s Baťuškem a se skládacím stojanem asi ve 12 letech po Kukořínsku a tam jsem v létě maloval ty úžasné pískovcové skály, co tam všude jsou. A tuhle to ve mně zůstalo, ta morfologie, ta podivnost těch skal, taková jako určitá tvarová rozmanitost. Ono to působí hodně graficky, ale mě tam zajímá vlastně zdánlivá nahodilost těch polámaných, popadaných, ohřelých stromů, který vždycky z nějakého určitého úhlu si tam najdeš kompozici, která je vlastně do velké míry docela geometricky vystavěna. Akvarel vyžaduje obrovskou zkušenost, velké soustředění. Musíš přesně vědět, co na ten papír chceš přenést. Nesmíš tam dát ani víc, ani míň. To je prostě odměřování ve velkém stresu, ve velké rychlosti.